senikkte září. Mykyle teď co s lidi. Mykyle, tě mi to mnoha dváží na ty ti let, ty hožu vidin. Ahoj, Moc vás všechny zdravím na mém YouTubeým kanále Mickeyland Collector. Zdraví vás Miky a dnešní díl uh, přiměte jako pozvánku opět do mý oblíbený středo země. Uh, před pár měsíci uh, naspět jsem rozbaloval takovou uh, mini sošku uh, od firmy Veta, byl to Saruman. A mně se ta soška líbila natolik, že jsem se rozhodl, že si občas takovouhle mini epic figurku sošku pořídím. Dneska to bude Aragorn. Uh, opravdu mi to dostalo natolik, že jsem si řekl, že si teda pár kousků budu muset zkompletovat. Nevím, jestli to zvládnu teda zkompletovat všechno, Nicméně, pojďte se dneska podívat na to, jak rozbalím zde Aragorna. Takže krabička, když už takhle budu rovnou pokračovat, je vlastně stejná, jako byla předchozí soška. Je to hezky průhledný v blistru. Pro některé lidi je super, že rovnou vidíte, vlastně, co si kupujete. Ze zádu jsou nějaké reklamy na další kousky a já se rovnou podívám, co je tam chystaného. Tak je tady nějaký Ork, Frodo, Legolas, Gloom, Gandalf. No super. A mám takový dojem, že jim asi trošičku propadnu. A co chci udělat teď, je to, že se rovnou do té krabičky teda podívám. Takže za pomocí tady mýho kamaráda nože já se do toho pěkně vrhnu. Je to vlastně balení úplně jednoduchý jak vidíte, prostě jenom klasická malá pečeť. Také se to rozbalí. A tady už nebudu dělat takové tohle překvapeného, ale vím, že tady je vlastně ten leták na ty další. To jsem ukazoval v předchozím videu. Takže ten se takhle tady odložím. A uvnitř už bude samotný Aragorn. Takže já ho takhle vysvobodím. Tak. No, krabičku můžeme odložit, tu jsme si tak nějak prohlídli. To, že zatím stojí teda Veta Workshop, to už jsme si řekli, to víte, nebo i já to vím. A Aragorn je teda balený takhle, takhle v blistru, zadrátkovaný, ale přes drátek vede ještě takováhle ochranná páska, což velice oceňuji, protože už když jsem si rozbaloval si dávno takový ty sošky od Dark Horse, to znamená zaklínače, tak právě s těma drátkama trošku bojuju tady těch figurek a sošek, že je možný, že se můžou poškodit. Naštěstí jsem to teda nikdy neměl, ale přeci jenom drátek je tuhej a může právě při tady tom pohybu může dojít ke škrtnutí právě o tu, o tu, sošku. Takže tady jsem se tomu vyhnul díky takovému kousku ochranného papírku. Tak, já vybalím takhle Aragorna ven. Teď tady koukám, že na spodku na mě čeká ještě stojánek. Takový ten obyčejný průhledný stojánek. A tak, tak rozdrbnu. Vybalím ho z toho, z té pásky. Ještě já použiju tady nůž. O, dneska to bylo takový zlouhavý, ale co, aspoň si to užijete se mnou. Tak, no, tak to tak zlouhavý to nebylo. A Aragorna místním na tady ten jednoduchý, průhledný stojánek. Řekl to, to, asi jak, asi řekl že takhle, má a na celý základně. Takže vlastně čepy zapadnou jenom takhle do těch jeho nožiček. Tak. Super. A můžeme se podívat, jak takový Aragorn ze série Mini Epics od Veta Workshop vypadá. Takže Vypadá opět parádně. Hele, mi se to pojetí těch mini epix prostě líbí. Je to takový, tady ten je takový trošku méně komiksový, než byl ten Saruman, nemá takový ty ostrý, ostrý rysy, když jako na tom plášti, jo, tedy je takový jako vysekaný. To se mi na těch soškách strašně moc líbí. Mluvím zde tady o tom, jo, takový ty, nejsou tam takový klasický jemný záhyby, ale je takový jako sesekaný, má to takový komiksový, takový komiksový eh, nádech. Je to pouza vytahující, vytahující timo, ša, sahající pro, pro jeho meč. Asi to bude Narsil, podle všeho. A tu podobu si prostě udělali podle sebe. Je to takový prostě ten animovaný, animovaný pohled na toho Aragorna a mně se to strašně líbí. Já jsem si totiž dokázal představit, jak tyhle ty sošky budou vypadat, až jich bude víc vedle sebe třeba až si koupím třeba nějakou další, tak bych sem potom udělal nějaký speciál, kde je naskládám vedle sebe. Teď mám teprve druhou, takže kdo neviděl Sarumana, tak se může na starší video podívat. <laughs> si umím dělat dobrou sebepropagaci, ty vole. A ten, kdo tady na to video kouká poprvé, tak je to právě Aragorn. Takže koukáme na Aragorna, neboli chodce, a který je provedený opravdu jednoduše, v jednoduchosti je síla a je moc hezký. A co, si musím teda, co se musím přiznat, tak jsem si nepřipravil žádný měřící prostředky do hlavy, ale já to napravím. Malou vteřinku. Tak, jsem zase zpět, spět, aby byl úplný profík, rozbalovací, abych dělal ten unboxing úplně pořádně, a tak si teda sošku Změříme, já to teda vemu tak jako bajvoko, ale odhaduju ho na nějakých čistých 18 cm. Takže vlastně tam dodržuju to měřítko, jako měl ten Saruman, aby to prostě k sobě šlo. To znamená, hobiti budou samozřejmě menší, glum bude menší, ale 18 cm, krásně provedený sošky, která má opravdu i koukám, že hezký detaily, jako třeba zašpiněný boty. <laughs> ale je to, fakt, je to fakt strašně hezky provedený. Dokonce i prsten má na rukou Aragorn. Takže se mi to, fakt se mi to líbí. ale dělá mi to radost. A o tomto sběratelství je. Není to o tom, že tady člověk rozbaluje a jedna štyrikový sochy, což miluju taky, že jo? Ale prostě i takovýhle malý kousky jsou naprosto perfektní. Nějak mi to zatáhlo prostě za srdíčko. Říkal jsem si, trošku tu středozem rozšířím a tak prostě tady mám Aragorna. Ale už se mi chce koukat na to, co tam je dalšího. Ne, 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 hezky pomaličku. Druhá moje soška mini epic je Aragorn, co bude další, uvidíme. Uh, rozhodně, rozhodně u dvou asi neskončím, protože když už máte dvě, tak už chcete tři a víte, jak to my sběratele máme. <laughs> Takže já vám udělám detailíček, abyste Aragorna krásně prohlídli si. Je to za hezky dostupné peníze a znovu se zopakuju. Myslím si, že když potom jich bude pohromadě víc, tak to bude tvořit opravdu perfektní, perfektní kolekci ve vitríně. Nezabírá to místo a to srdce toho sběratele si myslím, že tyhle ty Tyhle ty sošky prostě nemůžou urazit a naopak zahřejou. Moc se mi to líbí a o tom to je. No, a to je asi tak nějak dnešní recenzi úplně všechno. Napínat to na 20 a 30 minut s takovouhle soškou asi nemá vůbec cenu. Možná jsem někomu uh, dopomohl k tomu, že si Mini Epic bude chtít koupit. Tak jestli jo, tak mi napište, napište mi, jak se vám líbí. A třeba mi napište, jakou Mini Epic um, figurku nebo sošku. Je to teda soška, protože to není pohyblivý, Uh, byste chtěli ze série Lord of the Rings vidět, protože já v nich teďko asi chvilku pojedu. Tak třeba, když mi hodíte tip a napíšete mi Mickey kup si tohodle a tohle, my ho chceme vidět, tak já to možná udělám. Mějte se strašně moc fajn. <laughs> Děkuji vám za sklídnutí tohohle toho mini unboxingu s mini Epix Soškou, s panem Aragornem, se loučím. Čau,